Nezbytnou výbavou každé nemocnice je také její vozový park, který nejen pomáhá zachraňovat životy, ale slouží také k usnadnění přesunu pacientů přímo v nemocničních areálech. Uherskohradišťská nemocnice například disponuje více jak 20 speciálně vybavených vozů. Jejich řady v novém roce rozšířily 2 zbrusunové exempláře. Jsou to opravdu nové moderní sanitky, řekla bych takového toho nového století. Jsou širší než původní sanitky. I vybavení těch sanitek je daleko komfortnější nejen pro náš personál, ale samozřejmě hlavně pro pacienty. Do nových vozů se vlezou až 4 pacienti, 3 na sezení a 1 na lehátku. Celkově zdejší vozový park obsahuje 24 sanitek, z nichž 5 operuje jen v areálu nemocnice. Náklady na nákup nových vozů čerpala uherskohradišťská nemocnice jen z vlastního rozpočtu. Není to levná záležitost, protože jedna taková sanitka přijde zhruba na 900 000 korun, ale chceme ten vozový park obnovovat vlastně neustále, protože samozřejmě máme i starší sanitky, které doposud používáme. Vzhledem k vysoké pořizovací ceně nových aut je jasné, že obnova vozového parku bude v Uherském Hradišti pozvolná. Na nákup nových vozů ale nemocnice vyčleňuje prostředky v rozpočtu každoročně.